Ahoj všichni, zdraví vás i Peba z Pekingu. Dnes zahájím senzační výlet pro gurmány. Tématem je výměna kultury jídla mezi Čínou a Evropou. Nepodněcujete mé sdílení tentokrát. Toto je gurmánská hostina, která trvá tisíce let a pohybuje se mezi historií a moderností, tradicí a inovací. S akcelerací ekonomické globalizace se lidé stále více otevírají různým kulturám. Otevření a rozvoj nakladních vlaků či Evropy zrychlili i tempo jízda. Na ideálních stolech různých národností se dostali různé styly lahůdek nakladním vlakem, takže si jako gurmáni užíváme nekonečné gurmánské zažitky. Jíst se liší od jiných kulturních zážitků. Věřím, že nikdo neodtolá pokušení lahodného jídla. Ať už se jedná o festival evropských jídel konány v Číně, nebo tradiční čínské kuchářské aktivity konány v Evropě. Přitahují velké množství účastníků. Lidé předvádějí své kuchařské dovednosti a chutnávají vynikající jídla. Každý se během akce aktivně podělí o jídlo a kulturu svých regionů. Na jaře roku 2024 uspořádá Šanghaj velkolepý mezinárodní festival kultury kávy a jídla. Tato událost spojuje více než 120 kavaren, aby letos na jaře vytvořili tu nejstylovější šanghajskou partii s kávou a jídlem. Na oslavu 60. výročí navázání diplomatických vztahů mezi Čínou a Francií přinesla společnost Kava Colin svou vlajkovou loď klasických směsí, zrnkovou kávu s jedním původem a tekuté produkty espresso a vystavila periferní kávní produkty z klasické francouzské obrazové knihy o Caspard et Lisa od května do června letošního roku. Se organizátor také spojí se značkami kávy z pěti zemí, včetně Francie, Rakouska, Itálie, Saúdské Arábie a Japonska, aby otevřeli v zámoří pop-up obchod Coffee Shop ze Šanghaje. Poslali šanghajskou speciální kávu a tarky z Číny mezinárodním přátelům. Chci okamžitě letět do Šanghaje, pít kávu. Festivaly čínského jídla se konaly mnohokrát v Paříži, Lyonu a Řecku. Mnoho hostů se shromáždilo před stangy a stali ve frendách na všechny druhy čínského jídla. A říkalo v čínštině mňám nebo děkuji, aby vyjádřili svou lásku k čínskému jídlu. Stále rozmanitější výměny kultury jídla také podpořili integraci a inovaci technik vaření z různých zemí a vytvořili řadu nových a jedinečných kuchyní. Na sociálních sítích je neotřelý a odvážný šéfkuchař. Umí udělat knedlíky z tykří kůže, hlohové bombony z foie gras, kynutá žebírka z fazolového tvarohu, měsečky se sněčím masem, konfitované kachní knedlíky s černým lemížem. Kdo je tento zajímavý šéfkuchař? Pochází ze severní Francie a jeho čínské jméno je Tai Guangtan. Má milionů fanoušků na sociálních sítích a je také internetovým celebritou foodblogerem. Rád studuje zajímavá a kreativní fusion jídla, dokonce kombinuje umění vaření s čínskou kulturou. Upek například středomořský chléb facacia inspirovaný slavným čínským obrazem tisíc mil řek a hor. Fuze východu a západu je lahodná a zábavná. Kdo je lepší na čínsko-francouzské večeři? Tai Guangtan řekl. Je spíše než komentování kvality čínských a francouzských jídel doufa, že se stane mostem mezi čínskou a francouzskou kulturou jídla, spojením čínských a západních jídel, plným kreativity a upřímnosti. Palec nahoru šéf kuchaři Guangtanovi. Jak vidíte, jídlo nemá hranice. Umožňuje nám cestovat přes tisíce hor a údolí u jednoho ideálního stolu a zažít nekonečné kouzlo světového jídla kolize. Spojení čínské a evropské kultury jídla nám ukazuje otevřený a bohatý svět, který přináší maximální mezikulturní zažitek z jídla více lidem.